Čau lidi, vítám vás u mojeho druhého dílu z Minecraftu a právě se nacházíme v nové místnosti. To je místnost, ve které se bude prostě těžit. Určitě jste poznali důl, nebo jak to chcete nazvat, ale furt se mi to jaksi laga. Pardon, a tady ten krumpáč jsem našel v jednom takové průrvě. Tak, potřebujeme co nejvíc kamene. Chceme přece postavit něco většího na této mapce. Asi jste si všimli, grafika slabá. Pardon, omlouvám se za grafiku, protože ty předchozí byly daleko lepší. Ale prostě nedalo se to tam dávat na ten YouTube, tak jsem musel snížit grafiku. Takže doufám, že se to na mě nezlobíte. Takže, tak, dotěžíme. Výborný krumpáč. Tak. Tento díl může mít i klidně vícek. A proč se dělám, to je jedno už. Tento díl může mít klidně i 40 minut. Bude to 40 minutový díl. Po dlouhé době. Říkal jsem, že tuto sérii nebudu točit tak dlouho, ale rozhodl jsem se, že točit budu. Co ty tady děláš? Tady nemáš co dělat. Tak. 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 A můžu vydávat i častěji videa. Teďka mám poslední dobu času. Ale dneska zrovna ten čas není. Protože dneska se musím ještě naučit do školy. Ale jinak OK, s časem to je dobrý. Tak. V dnešním díle to vidím jenom na těžení. Konečně železo, iron. Bo jsem nechtěně předtím spadl do lavy s tím ironovým krumpačem minulým. Tak. Ajaj, noc. Tak. Takže půjdeme se vyspat. A konečně skončíme tu dolování. Lága se mi to. To jsem nechtěl. Kamarád, tady mám i mít ten provizorní byteček. Tak. Hodně lidí. Pardon, to byly jenom nechtěné zvuky. Tady mám ten enchanting table, kterým jsem si to enchantoval. Ale chybí mi tu dvě ty. To musíme dodělat, no. Opravit to musíme. Ne, tam je to. Konečně se budeme věnovat něčemu jinému, než jen dolování. Konečně si můžeme barák vylepšit. Ale potřebujeme k tomu. Tak, do čistých schov. Ty tady nepatří, ty taky ne. Tak, do čistých schováme všechny věci. A my nemáme žádnou sekiru. Dřevo. To nějaké se najdeme. Tak. Já mám furt s něčím nouzi. Ta bílá je tady nějaká světlá. Raz, dva. Kurník, ne. Sekirky chci. Kamarádky. Tak. No, enchantíme si aspoň sekirky. Doufám, že chytneme nějaký rozumný enchant. 4. Unbreaking. 3. A efficiency unbreaking. Tak. Já jsem chtěl střechu postavit. Dům trošku zvětšíme. Ho. Tady je ta průrva. Jsem chtěl udělat důl a najednou jsem zaprokoval do té průrvy. Jdeme těžit. Jaká to je? Ten efficient, to je tebe. Co tam je? Unbreaking 1. I když je to dřevěné, já to prostě enchantuju, abych měl trošku klidnější život. Tak.
Ale slíbit vám nemůžu, že to bude 40-minutový díl. Protože se může dít ještě něco. Au. Dobré. Divná je to barva. To je toho. No, dobré, nevadí. Že bych měl, počkejte, pardon, teďka nic nepoznáte. Ale chci si fast. Počkejte chvilinku. Tak. Teď je to lepší. Ne, dáme to na střep. Pardon ještě. Já nejsem vůbec připravený. Tak, to by mělo stačit. Jo, stačí to. Tak. Doufám, že teda, jo. Tak. Možná, že za tu dobu, co se neuvidíme na tomto světě, udělám něco většího. Kurník, tak to ne. To nebudem kamarádi. Grafika, to nebudem kamarádi. Teďka. Oh no. Ne, tak to ne. Kamarádi. Grafiko. To nebudeme kamarádi. Omlouvám se, pokud vidíte něco jiného. Trošku blbé barvy. To jsem nechtěl, ale pardon, omlouvám se za grafiku. Budeme asi čas točit takhle furt. Si sebou dlouho díly, ale zase bude blbá grafika. No, omlouvám se, nepište mi prosím do komentářů, že se vám nelíbilo, že mám zlepšit grafiku. Že ji prostě nemůžu zlepšit. Nepište mi to hlavně do komentářů. Řu. Kurník. Tak. Takže máme to, takže postavíme. Kurník. Tak. A teď můžeme jít na věc, přátelé, a yes, tolik dřeva. Uvažoval jsem, že ten dům postavím z tady tohle dřeva. Střechu z toho uděláme, z tady toho dřeva střechu. Wow, to je dřeva. To bych potřeboval, Tak, dobré, stačí. Teďka vylezeme. Jo, já jsem chtěl vlastně jít to. Takže jdeme teďka natěžit další dřevo. Protože já nemám žádné věci. Já prostě si to nemůžu udělat za tu dobu. Tak. Vítám, samozřejmě je to už třetí video. Konečně třetí video. 8 minut natáčíme. Já ho dneska dám na 20. A příště uděláme na 20 ho dám. No, na 20. Samozřejmě ho dáme. Dáme ho na 20 minut. A potom uděláme někdy jindy na 40 minut. Pokud bude času. Ne. Takže vy pod tím nevidíte. Vy vidíte blbě ve tmě. Aha, už vím, čemu je to. Dobré. Pardon. Za grafiku ještě jednou. A nepište mi hlavně do komentářů. Lepšit grafiku. Protože já ji nijak nebudu lepšit. Super jablko. Aspoň se rozběhnu. Můžu běhat. Yes. Oh yeah. Takže. Cak. Odvaž vždycky si. Kurník. Tak to ne. To nebudem kamarádi. Tak. Odvěž vždycky. Jsem rád, že někteří přispěli do komentářů. A ještě bych se chtěl zeptat, nevím, kdo to byl ten Gordon CZ, on natáčí také videa z nějakého serveru. Je to server prý už jsem si zjistil díky němu jsem si
začali psát jakoby víc, jsem zjistil, že to je server pro začáteční let's playery a že tam je nábor, proběhne za 3 měsíce. Takže půjdu na ten nábor, zkusím se tam dostat. Ale to jsem vám říct správně neměl. To mělo být překvapení, ale já vám to už řeknu, že tam půjdu. Nábor, ale ten baráček mě bude stát hodně dřeva. Hodně dravý dům se tomu říká jinak. Takže tři. Takže tak, mám tu ještě nějaké dřeva. Omlouvám se za grafiku, ještě jednou. Já vím, že to furt pořád musím opakovat, ale vážně se omlouvám, je mi líto za grafiku. Tak. To by možná něco chtělo ocenit, něco na to mapě. Něco většího. Můžeme postavit. Nevím, pokud bude nějaký nápad, třeba mi můžete psát do komentářů, co tady můžu postavit. A jinak, mohli bychom ještě točit Skyblock, uvažoval jsem o tom. A uvažuji, že ho taky točit budu. Takže se těšte na Skyblock. Bude třeba pozítří, třeba budu natáčet Skyblock, pokud bude čas. Zítra točit moc času není. Zítra možná ještě budu dávat další video z tady tohoto světa. Uvidíme, aby jsme už trošku ožili. Budu už dávat skoro každý den video jedno. Budu se snažit. Tak. Tak. Tohle to chceme. 12 minut natáčíme zhruba. A ten Gordon CZ, ten let's player, Gordon CZ mám pocit, že se jmenuje, pardon, jestli jsem blbě řekl, Gordon CZ LP, mám pocit, že nějak tak se jmenuje, tak divně. Ne divně, pardon, to jsem nechtěl tě urazit, Gordon, ale jako takové, no takové nezvyklé jméno. Tak. Nezvyklé jméno. Gordon CZ. A díky němu jsem se dozvěděl o nějakém serveru, na kterém můžeme hrát později. Byl ten nábor tak zhruba za 3-4 měsíce. To byl konec školního roku. To budu vydávat o prázdninách třeba i 4 díly za den. Pokud bude čas. Ale z toho serveru, ty vole, já už mluvím z toho serveru. Jestli se tam vůbec dostanu na tento server, tak budu vydávat videa jednou za den, dvakrát za den, no, uvidíme, 2krát do týdne, tak asi počítám. A stavíme už konečně nějaký dům, který se nám bude hodit. Ale obávám se, že ho dneska už nestihneme dostavit. A vy teďka uvidíte. Počkej, já mám uhlí mám. Uhlí máme. Chci uhlí, máme nějaké tým. Uhlí, tady, tak. Teďka nic možná nevidíte, tak. Uhlí chci zpět, no. Tak to ne, no. Tak to se vám asi možná moc nelíbilo. Jsem tady vyváděl, když. Dobré. To se osvětlujeme, doufám teda. Mám ještě 11 torčí k dispozici, to je dost. A vidím, že se nám stmívá, ale my budeme pracovat přes den. Přes noc. Já už koukám, bo... Tyjo, uvidíme, tak. Uvidíme, uvidíme. Tak. A ten Gordon CZ, on točí, už to má miliardu videí, takže můžete se na něho i podívat. Mám pocit, že se jmenuje Gordon CZ LP, uvidíte ho v komentářích, prostě se podívejte na komentář a tam uvidíte jeho jméno. Třeba je tam, mám pocit, napsané, taky blbě napsaný komentář, ale to nevadí, jestli ho tam blbě napsal, ale opravil se, to je hlavní. Opravil si se, takže no to, tak.
Skyblock bychom ale fakt mohli točit. Moje série se Skyblocku. A jo, a to jsem vám ještě chtěl říct. Ten Gordon CZ, jako mluvím furt o jednom hráči. To vám asi možná se vám nelíbí. Ale mluvím o něm, protože on má Skyblock a to je série, to je boží série. On tam má hory doly na té mapce postavené. Takže to je hodně dobrý hráč, bych řekl. Hodně dobrý hráč. A už jsme překročili limit stanoveného času na YouTube, který později zvětším samozřejmě. Ale teďka... Ne, teďka ho nebudu zvětšovat. Konečně jsme si postavili nějaký... No, stavíme konečně nějaký rozumný dům. Jo, mám to ještě tak. Tak. Jo, tak. Natočíme tak 16 minut, tak to je dostatek už. A mohli bychom už to ukončit, ale... No, tak. Na to jsem hodil ten enchant. A je to velmi dobře. Co tam je? Efficiency 1 a Marking 1. Takže celkem dobrý. Tak. Kurník, jeď. Jeď jako o závod. Chci mít už dostaveno aspoň tady tohle. Nemusí být střecha rovná. Jo, nechci mít rovnou střechu, ale chci mít i šikovnou, to se asi pochopil, jak jsem si začal dělat schody. Takže tak. Takže tenhle barák bude mít i druhý patro. Tam bude samozřejmě jako bych taková spíš jedna, tam budeme možná i mít tu postav. Uvidíme, jak nám to vyjde. A máme už 17 minut. A je to hodně dobrý čas. Tohle bychom asi, teďka točím, to bychom točili asi 2 díly. Tak. Ještě jsem si natěžil. A máme hotovo, přátelé, takže ještě tak. Uzavříme si tady ten dům. Ten dům. Teďka jsem se zase zakoktal. A jo, dobré. Tak. Takže máme to, jdeme se vyspat. A půjdu dělat střechu. A to už... Nevím, co tam bylo napsané. Nevíc něco, neviděl jsem to pořádně. Jo, to jsem... Kurník. No, to už tam necháme. Tak. To kurníku už jste slyšeli dneska hodně. Takže pardon, že jsem takhle mluvil. Tak. Já se za každou věc musím omlouvat. Proč ale? Jenom proč? Za co, pane Bože, za co? 4 roky, je to dobrý, za 4 roky, no. Nebudu sprostej v tomto videu, nebudu sprostej. Teraz 2. Takže 1, 2, 1, 2. A obávám se. Ano, dobrá, přesně. Dobře. Tak. Kolik máme ještě toho dřeva? Jo, 20 ještě. Takže to tebe natáhnem. Tak. A tam mi zapadl creeper, což je špatné. Tak. Možná, že se vám budou vidět líbit víc od Gordona, o kom jsem mluvil. Tak já udáme tady tyhle základy a ukončíme tohle video. Protože už je to celkem dlouho, co? Takže. Vystavíme to tím základama a tak. Takže, doufám, že se vám video líbilo. Ještě jedno opakuju, nemusíte mi psat do komentářů. Zlepší grafiku.
To jsem nechtěl, pardon. Zlepší grafiku. A jinak. Mějte se moc hezky. A fakt, že doufám, že se vám video líbilo. A děkuji vám za lajky, za odběry, za slednutí, za všecko, co, no prostě za všechny ty věci. Vám děkuji, že vůbec můžu točit, existovat. Takže mějte se moc hezky a ahoj.